Čau, do rukou se mi dostala tahle malá kamerka od Canonu, Canon Ivy Reg, takže dneska se podíváme na to, co tahle malá věc umí a co neumí. Jdem na to. Canon Ivy Reg je osazená snímačem s rozlišením 13 megapixelů. Samozřejmě s ním můžete fotit a natáčet videa v rozlišení Full HD ve 30 nebo 60 snímcích. Je nárazuvzdorná, vodotěsná, jako úložiště vám bude sloužit microSD karta a integrovaná baterka je nabíjená USB kabelem. Pomocí Wi-Fi, Bluetooth a aplikace nazvané Canon Minicam dokážete tuto kamerku spojit s telefonem, kde můžete jednotlivé fotky a videa stáhnout přímo do telefonu. Můžete tam měnit to nastavení toho videa a využívat to taky jako živý náhled, protože samotná kamera nedisponuje žádným displejem. Jako hledáček slouží tenhle ten klip, díky kterému si vlastně tu kameru takhle dokážete připnout na baťoch, na pásek, kamkoliv a mít tu kameru vlastně pořád při ruce. Samotné ovládání kamery je velice jednoduchý. Kromě tlačítka spouště je na zadní straně kolečko, kde přepínáte mezi módy na focení, na video a pak takový hybridní mod, kde vlastně s jedním stisknutím fotíte, dalším podržením točíte video a samozřejmě se můžete přepnout právě na Wi-Fi a Bluetooth, kterým se propojíte s tím telefonem. To ovládání je opravdu velice jednoduchý a po malém zaškolení to ovládá i náš 4letý junior, který tu kamerku teďka doma využívá hojně a všechno si fotí, všechno si natáčí a docela to s tím baví. No a to, co vás určitě zajímá nejvíc, je, jak vypadá videovýstup z této kamerky, tak já jsem jí vzal teď na chvíli ven a natočil, jak by mohlo vypadat třeba vlogování s touhletou kamerkou. Krátká ukázka toho, jak by mohlo vypadat vlogování s touhle kamerkou. Je to natáčený ve Full HD na 30 snímků. Trochu fouká, tak nevím, jak bude na tom zvuk. A nicméně obrázek o tom si můžete udělat sami. Teď už zpátky dovnitř. Osobně si myslím, že Canon s touhle kamerkou cílí hlavně na tvorbu pro sociální sítě. Tak abych to vyzkoušel, natočil jsem krátký stories z mý každodenní rutiny u nás na statku. Tak tady je malá ukázka toho, jak vypadá moje ráno. A jaký je tedy můj finální verdikt na tuhletu malou kamerku? A určitě to není nástroj na nějaký větší videa, nicméně pokud hledáte variantu pro chvíle, kdy se bojíte o svůj foťák nebo telefon při natáčení, ať už na sociální sítě nebo při zaznamenávání střípků, třeba rodinný dovolení, může to být docela zajímavá varianta. Pokud budete zvažovat nákup této kamerky, dám vám do popisku videa link a slevový kód, který když použijete, tak získáte slevu 20% při nákupu. Tak jo, to je pro dnešek ode mě všechno. Mějte se krásně a já se budu těšit u dalšího videa. Čau. Ale bych zapomněl, jak se to tady na YouTube říká. Pokud se vám video líbilo, dejte like, napište mi komentář a určitě mě odebírejte na další videa. Nebo něco takového, ne? Teď to znáte. Mějte se. Čau.